Jak se zdá, domácím dnes chybí trochu toho fotbalového štěstíčka, ale pozor, Koloušek dostává balón, běží sám. A jak získáš své diváky ty? Festival Jeden svět pořádá společnost Člověk v tísni. Nepolevujte v boji za demokracii a proti útlaku, jsme při vás. We stand beside you, good luck. Já tady nic nemám, na to mám tamhle. Tak nám to ukažte. Každý má právo se svobodně vyjádřit. To by se nemělo číst, to by tam mělo jenom viset. No war, make peace. Nestrácejte naději. A ideály. Z celé republiky se na Jeden svět v Praze sjeli studenti, kteří na svých školách organizují filmové kluby ve spolupráci s Člověkem v tísni. Přivezli si sebou zelenou pásku a začali se podezřele seskupovat na festivalovém dvorku. Prosím, všichni stužku nahoru, aby to vypadalo trošku jako Irán. Co by si o takovém happeningu pomysleli sami Iránci? Myslíte, že jim taková akce může pomoct? A myslím, že rozhodně to není zbytečný, a i když v podstatě neřešíme tím nějak zásadně ten konkrétní problém, tak jenom vyjádření podpory těm lidem může aspoň zvednout sebevědomí. Silvio Berlusconi a jeho televizní impérium se staly námětem švédského filmu Videokracie. Příběh několika postav napojených na svět showbiznisu odkrývá metody, kterými italský premiér ovládá své voliče. Autor filmu Erik Gandini přijel na festival ze Švédska, kde žije. Na rozdíl od Itálie se tam totiž ještě dají točit umělecké dokumenty. Jaká je šance, že váš film Italové uvidí v televizi? Videokracie se v italské televizi nikdy vysílat nebude. Dokonce i z traileru, který měl 30 sekund, měli všechny stanice takový strach, že ho okamžitě stáhli. A to nejen na Berlusconiho kanálech, ale i na všech ostatních, i na těch státních. Ale to bylo to nejlepší, co se mému filmu mohlo stát. Snaha o cenzuru se obrátila v pravý opak. Díky Facebooku a YouTube, kde si Italové začali trailer pouštět, se stal z Videokracie fenomén. Film, který měl mít původně jen malou kinodistribuci, šel nakonec do kin v 90 kopiích. Berlusconi použil na obranu to, co vždycky. Svoji televizi. Jeho televizní show film několikrát napadli. Zpochybňovali tam důvěryhodnost filmu, byla proti němu vedená opravdu velká kampaň. Do jedné talk show si pozvali třeba producenta Lele Moru, který je jednou z hlavních postav. V televizi pak říkal, jak jsem ho podvedl, že mě bude žalovat, že se ve filmu vymýšlím a tak dál. Já vám pochopitelně klidně řeknu a nijak to neskrývám, že jsem fanoušek Benita Mussoliniho. Mám v mobilu dokonce i melodie z té doby. Můžu je slyšet? Jistě, jistě. Dostal jste se až k nejbližším přátelům italského premiéra, jako je právě producent Mora. Jaké triky jste při natáčení použil? Nemůžu popřít, že by to natáčení nemělo trochu boratovský nádech. Jenom jsem nepoužíval převleky. Nic jsem před nimi neskrýval, ale pro ně, chápete, švédská televize, to bylo jako kdyby je přijel natáčet někdo z Kazachstánu. Ale dneska už je možný téměř všechno. Souvisí to s bulvarizací médií, prostě s vulgarizací politiky, s arogancí politiků, úplně se vším. Před 2 lety za mnou přišly režisérky Nataša Dudínská a Táňa Marková a řekli, 3 roky točíme svoje spolužačky z Fildy, s kterýma jsme se vlastně poznali ve stávkovém výboru. A myslíme si, že to je skvělý, bude 20. výročí listopadu, pomohla bys nám to dokončit. Já možná, že jsem
je měla ty léta dávím. Jarmila Poláková ze společnosti Film a sociologie představila na jednom světě svůj další projekt, snímek Holky z Fildy. Producentka, která vyrobila například film Občan Havel, znovu vsadila na časosběrnou metodu. Proč je tento způsob natáčení v poslední době v Čechách tak oblíbený, zeptali jsme se. Kouzlo toho časosběru je v tom, že vy se těch lidí neptáte, jak to bylo, ale vy to točíte přímo v tom čase, jak to je. A on někdy ta paměť je trošku selhává v tom, že si zapamatujeme něco, co si chceme zapamatovat. A když je to natočený, tak to prostě tak bylo. No. Ta kamera to takhle zachytila a mnozí ti hrdinové si třeba trošku odporujou a v tom je to zajímavý. No. A jsou tu dnešní festivalové tipy. Totalitní režim v Severní Koreji zavírá své obyvatele do koncentračních táborů. Hrstka těch, kterým se podařilo uniknout, vypovídá o hrůzném životě v komunistické zemi ve filmu Kim Jong-il. Čtyřista Polynézanů obývá nevelký atol jménem Taku uprostřed jeho západního Pacifiku. Jak se zdejší obyvatelé vyrovnají s dopady klimatických změn, uvidíte ve filmu Byl jednou jeden ostrov. Já, moje romská rodina a Woody Allen, tak se jmenuje invenční debut teprve 19-leté Laury Halilovicové. Mladá Romka natočila příběh své rodiny, která se stále drží tradičního kočovného života. V Berlusconiho Itálii to ale Laura a její příbuzní nemají lehké. Časozběrný snímek 10 podmínek lásky vypráví o boji ujgurských aktivistů proti čínské vládě. I jejich stateční boj za svobodu si zasluhuje vaší pozornost. Majid Tavakoli je jeden z vězněných vůdců iránské revoluce. Fotografie, na které má z donucení na hlavě hidžáb ženskou pokrývku hlavy, ho měla zostudit. Vybudila ale internetovou podporu z celého světa. I vy nám posíláte svá fota a my je ukazujeme. Díky a naschledanou zítra.